I say that's not a sponge. It's a guinea pig. I've never been to a Christmas party before. It's actually more than a Christmas. So I said, your mom goes to college. This is how we start parties. Oh, yes. Oh, my God. You know what I'm Yes. saying. Business Christmas party. But her mom is dead, so. Right. Boom. Boom. Cheers. Nice party, everybody. Oh my God! Feel that burn. Vypadám normálně? Jo, vypadáš dobře. Nesnáším večírky, nesnáším lidi. Já moc to řešíš, kámo. To kvůli Kláře. Je to naše šéfová. No, ta naše nádherná šéfová. Tý košeli jsem hrozně bledej, skoro jak nějaký duch. Něco takového. Vypadáš dobře, furt skvěle. No, ve vás to tak rozkoší. To jsem ráda, že jste konečně spolu. A ne, že se teďka rozejdete a budete dělat v kanclu no jasně. Kdyby vůbec já a Erik. Do prdele, promiň. To máš ráda takovou hezkou košili. To je v pohodě. Proč to musíš furt tolik řešit? Co to sakra? Co to do hajzlu? Proč za mnou chodíš jak ocas? Jo, ty mě vidíš. Kde jsi spůjčil nějaký oblečení? No jsi předtím říkal, že jsi bledej. Jsem mrtvej. Ty jsi umřel při sraní? Jo, ale nesmí se to nikdo dozvědět. A co proto mám udělat já? Fajn, tak za prvý potřebuju nový oblečení. Proč? Oblečení s flekama zásadně nenosím. Možná jsem mrtvej, ale rozhodně nechutnej. Fajn, tak nový oblečení. Za druhý, jiná smrt. Něco méně potupného, spíš jakoby hrdinskýho. Co třeba nafingovat loupání. A tomu někdo uvěří? Jsem mrtvej. Vzduch je čistý. Tak tady jste. Koukám, že ten fakt pustil. Dáte si něco k pití? No, víš, no. Víno? Pojďte se mnou. So I say, Oh that's my not gosh. lipstick. It's a permanent marker. What? Anyway, so this Okay, is keep going. turns out. I don't know. It's been helping this kid. I've been drinking. Cheryl Willis is You know it. You know it. You definitely know it. This guy knows it. Here we go. Here we go. Time. Nazdravím. Time to party, huh? Ooh,
Yeah. The burn. I feel it never. Keep telling me about Bruce Willis. Keep telling me. I'm waiting Yeah. like. Sure. Oh yeah. Oh my yeah, God. yeah. Bruce Willis. So turns out the whole time he's been a ghost. No way! Are you No way. Wait, Bruce Willis is dead in Sixth Sense? The whole time. No. How? The whole time. How Bruce did they get Willis. away with that in the film? No way. Crazy That's stuff. M. Night Shyamalan. Vem tohle. Dej mi svý šaty. Ne. Je to moje poslední přání. Já bych pro tebe udělal to samý. Ne, neudělal jsi. Řekl bys, že je to moc trapný. Moc to řešíš. Prosím. Máme nějaký záložní plán?